if you are watching my videos carefully, you already mentioned I'm driving Peugeot 306, and today it will be just a slight change for me. 306 I'm going to drive today has no roof. To get ready for it, I'm at least opening my roof window. Station wagon. I'm almost at the meeting point, so because I'm in Prague, so I will switch to Czech language. So if you can't understand me in Czech, just switch on the subtitles somewhere below and enjoy the rest of the video. Čau, čau. Ta 50 tady je hrozná. Že ti to chcípne, vole. No, ještě tady nabourám. Vlastně první jízda v kabriu pro mě to je teď ten rok. No, pro mě ne. A kolikrát jsi jel už tenhle rok bez střechy? Ale jel jsem tak 3x, 4x určitě. Ale mrznul si. No, tak když si tady přitopíš, tak to je v pohodě. Není to na nějaký dlouhý cesty, že jo, spíš takovýhle takovýhle. Když chceš, aby tě ostatní viděli, tak, no, podívej, takhle. Tak si sundáš střechu a necháš předjíždět všechny oktávky kolem tebe a je to v pohodě. Proč 306? Proč 306? Tak to je jasný, protože já když jsem chodil ještě na učňák, no. Tak táta nějakým způsobem se k ní dostala, měli jsme ji asi půl roku doma, fialovou takovou. No. Se střechou nebo bez střechy? Bez střechy, jasně. Kabrouše, před facelifťák. Starší. No. A hrozně mě to nadchlo, hrozně se mi to líbilo, když jsme v tom prostě jezdili, to byla paráda. A ty máš nějaký vztah jako k Peugeotům, nebo to bylo prostě jenom kabrio a... Ani nemám. Jako k autům všeobecně, ale Peugeotům vyloženě ne. Ale jako ten Cabrio se mi líbí. Nejsiš vysloveně frankofil, jo? Ne. Tyjo, nehypnotizuje tě tady ten pásovec? No někdy jo, no. Tak furt jako přikejvává, jako jeď. Hele, pes. Pes, no. Tam přišel naproti. Bacha, ať ho nepřejedem. Nedokonalej. No, to je pásovec. Manželky. Manželky pásovec, jo? Přes ten přest nahoru jako do kopce. Vole, pěkná horská stezka. Já koukám, ty vole, to jsi vybral teda cestu, ty vole, to je na nějakýho offroada, vole. V zimě neudržuje, no. Ukaž, čeho je Peugeot schopnej. No, asi jako tam dojede, víš. Ale betonová cesta, to je ještě... To je luxus. Ale to máme jak na D1 tady. Ale masáž zad.
Víš, to já myslím na všechno, to, aby jsme byli namasírovaný. Tam bude zase nějaká závora. Zvířátko se z toho zbláznilo. Jo, pásovec je z toho trošku takový jako na větvi. Ale stalo se ti někdy, jako že jsi jel a začalo chcát a nestihl si to, jakože No, ale sprchovalo. no to ne, ono se normálně neprší. Když jede, Ale nesmíš zastavit. nesmíš zastavit, no. Normálně jsme jeli takhle několikrát. Z Boleslavy do Prahy jsem chytil třeba 3krát, že pršelo. Nebyl to žádný přívalák, že jo. Jako Jasně, to by ale kdyby si vjel do takový té stěny vody, tak, No, tak to asi ne, že jo. tak by ti to opláchlo trošku trochu. Máš to v myčce klasický, to nejde s tou střechou, že jo? Vapkou. Vapkovou myčku to No to snese, jo, to ale... v pohodě, i ta střecha, jako to vlákno v pohodě, ale ty kartáče, je to nesmysl, no. Já si myslím, že by to se s tím nic neudělalo, jo. On to jako docela drží dobře ta střecha, ale nevím, myslím si, že by se to tomu moc nelíbilo. Každopádně Prostě se to podle mě nedělá. Byl by to zajímavý asi pocit, jak by ty kartáči ti prohybali tu střechu No, nad no, hlavou. a nevíš, víš, tyhle, ta myčka se zblázní a namotá to, ty vole, tou střechu. Sundá střechu a omeje ti ksicht, že jo? Já jsem na všech myčkách zatím viděl zákaz vjezdu pick-upu, aby si jim neodvážel vodu, Jo. ale neviděl jsem tam vysloveně jako, že by měli zákaz vjezdu kabrioletu. Někde až seženu před renovační toho kabrio, Do myčky, jo. tak ho první vemu do myčky, se staženou střechou. Já bož v něm sedět. To rozhodně jsi mě navedl na dostatečnou bejkárnu. Asi začnu koukat po nějakém kabriu. V takovém stavu teda bych jako počítal s tím, že ho budu předělávat. Protože asi jako nenajdu dostatečného magora, který by mi půjčil nový kabrio na to projet s ním myčku. Každopádně, jestli takovej magor je, Tak ať se tak ozve. jsem s tím jako. Když jsem před 14 dny umyl auto, tak jsem přijel před barák a zřejmě někde letěl nějaký slon a samozřejmě mi to auto celý. Stalo se ti, že ti normálně jako přistálo do kabria? To je jako věc, ze který já mám vždycky, když řídím kabrio, trošku jako obavy. Že tě Že tak. Tak no. To ne. Ne, Protože spíš se to auto, ale někde po cestě. ani ne tak jako za jízdy, protože tam vím, že nějakým způsobem by to asi trefilo sklo a rozprsklo by se to, anebo by to odlítlo dozadu na sedačky. No. Ale spíš jako, Ty že vole, třeba to by muselo být hodně velký, ty, aby to ještě odlítlo. že třeba někde jako zastavíš na světlech, víš, v Praze v centru, tam těch holubů je docela dost. No tak stát se to může, víš. Ale přistane. Bys tam seděl jak machr, víc, koukal. Všichni koukají a najednou Loket z okna. loket z okna na loket. No, pedály jsou jako u tebe, to je To stejný. je stejný, no. Nemusím si zvykat jako na nic zásadně novýho, teda spojku máš podstatně tvrdší. Jo, jenom tě poprosím, hodíš mi ten telefon do kaslíku, ať ho někdo No, Tak, ale moc často se nevozím tady, člověče, takhle. Ale je to příjemný. Možná, že tak po druhý teprve jedu, třeba, že mě někdo veze. Většinou vždycky řídím. Hele, černá kočka přes cestu. černá kočka, no, tak Ty. uvidíme. To je špatný. Když jde černá kočka přes cestu, tak to nic neznamená, že to znamená jenom to, že to zvíře někam jde, že jo? No jasně. Prostě to jako ona taky si nevybrala, že se narodí černá. No, hochu, nevím. Kam teda. bychom tě dali, to? Není, že by se chytila Že na bychom tom ho skateu. zahákli, no, na tom skateu a odtáhli ho. Kilo a pak by zabrzdil, ne? No, Pleck. že to bychom ho měli na předním okně zevnitř, jo.
Ale to auto za náma, ještě existují hodný lidi, zastavili mu. Jo, fakt jo, vzali ho. A on je zabije, vole. Hub, do příkopa, plesk, strop. To by bylo hodně blbý, no. Ne, jako příkopy nemám zas tak v lásce. Jako Ty jo, tady tohle je ten pěkný úsek. Teda ale nechtěl bych tady hopnout jako dolů do toho, přes střechu. kterou nemám. My jsme vyhopli asi ven, no, rychle jsme by hnedka splasklo, takže by z nás zbyli takové Palačinky, nic moc, no. Snažím nás udržet jako na té cestě. To bys mohl, no. Ale vidíš tam? Jo, jeď. Ty jo. Takže nehrabe. Ty jo, hrabe jak styklej. Když dáš písek pod kola, hrabe všechno. Jak jedem dva chlapy v klobouku v kabriu, tak to pak bude vypadat, jak přihřátý. Chlapi na to letí, na tohle auto. Co když někde zastavím, víš, u benzínky, No. nebo někde prostě stojíš, piješ něco, nebo prostě jenom to, nebo i u krámu třeba blbýho, jo, No, prostě, no. tak za tebou choděj chlapi prostě. Ženskou na to nezbalíš, chlapi choděj, no. Kolik chlapů už si na to takhle ulovil? Počkej, ale To je blbá debata. jo, to bychom asi měli jako to vynechat, abys pak neměl problémy doma, že jo? Když tohle dám do toho videa, tak budeš vypadat jak starý uchylák. No vidíš, zase chlapi po nás koukají. Koukaj, no, po tobě. Ty, vole, ten má káru. Ten má káru a už zbalil A už má ale frajera. Tam už se nevejdu. Ale zase chlap na nás čumí, jo. Ještě s vystrčenou Ale nebyl to ten nový Ioniq, ten elektrický? Mě tady ty elektrický, tyhle auta, to je... No to by tak odpovídalo, proč je oslavený Ukrajinice. Umřel. Hledáš nejbližší šňůru. Tak jsme dojeli. Došel proud. Oni jako mají jiný problém, že jo, jim, vole, ať tam naleješ cokoliv, tak nepojedou, že jo, když tam mají jenom baterku. To je pravda, no. Ale zase třeba, kdybys dolil kyselinu... Jedně, že bys měl třeba vevnitř takový ten, víš co, to dynamo točící, jak teďka dávají na ty baterky. A jako trošku to dobil to Jo, auto. že by jako spolujezdec tak jako tady kmital vedle. Máma, víš, by tady klikova. Kluci z garáže, víš, dělali video na to, na jakoby život s elektromobilama. Docela mě to bavilo, jako povedlo se jim to. Jo, kluci, máte u mě reklamu. Ondra si tam vzal právě agregát. Jo, a měl ho jako v kufru. A to auto měl připíchnutý na ten Ale ne, agregát. jako, jenom to nabíjel, no, tak jako čet tam časáky nahatý a tak. To je super, no, to máš místo rezervy, jako když ti dojde ta baterka, tak v kufru. Zabereš půl kufru, že jo? Do kufru hodíš benzínový agregát. Půl kufru zabereš agregátem, zbytek zabereš kanistrem velkým. Ty vole, akorát, že nesmíš tam být zavřenej s tím agregátem. No a pak musíš moc daleko nedojedeš. Pak musíš to, že jo, mít velkou zásobu cigaret a čtiva, protože než se ti to dobije, tak čekáš, že jo. Well, shooting is over. It was a pretty nice experience for me because I'm used to drive Peugeot 306. But today I have driven a car without a roof, and even if the car behaves just like mine, it's something else. It's different. It's just the feeling of the convertible. So now I'm leaving home full of experiences. I hope you liked this video, even if the car is nothing super old. If you like it, give the video a like, share it to your friends. I hope you have some friends who love Peugeot, and soon see you in next video. Bye. To má to výhody, jo, prostě tady si prohlídneš skálu teďka. No, a kdyby ta skála začala padat, tak to máš rychlý, že jo? Šutr víc do Tak voka. se netrápíš moc dlouho.
Zatímco ty, kterým by to lehlo na střechu, tak ty to zmačkne a trpěli by, tak ty to máš rychlý, co přistane 100 kilovej šup. Balván, Šup ex, neže ne tam. Netrápíš se. Je to takový vlastně hrozně ohleduplný auto. To jsem tím chtěl přesně říct, no, že to je jako výhoda, no. Zabije tě rychle. To pískalo nějak, ne? No, pískající auto? Jestli neměl takový ty plašiče, víš, na zvěř. Plašič zvěře, ne? To taková ta píšťalka dopředu nalepíš na nárazník a to, já nevím, jestli to píská, jako to vydává jako nějaký... jak skrz to jde vzduch. No, nějaký vysokofrekvenční vzduch, nebo zvuk, ne vzduch, ale to vydává a plaší to, že jo, zvěř. To jsem teda nezažil. Teda. Aby si ji nesrazil. No tak je fakt, že tady jako kolem řeky je to naprosto jako účinná zbraň, že jo, kdyby ti vyskočí. Třeba ryba, víš? No přesně, vyskočí kapr, že jo. Vyskočí aby sumec na silnici. Věděl, že má hnedka jít zpátky. Ale čum, to. To je pekára. Kombiku, hele. Z toho se dělaly pohřebáky, ne? Mám pocit. A z toho byly i sanitky, Sanitky z toho byly, no tak jestli z toho byly sanitky, tak pohřebáky 100% taky, jako. Asi jo. Tady máš malucha. Maluch? No, ale předsmrťáka takovýho. Ty vole, tady už to není cesta pro nás. Tak, ale počkej, maluška, toho si aspoň vyfotíme, ten je pěkný. No to je na ty odložený vozy, vole, fotka jedině. Odložený vozy? To No. znám. Oběť ho, ať ho mám i natočit. Jo. Hot Wheels. Tak to není Hot maluch, Wheels. to je Hot Wheels, ty vole. A Hot Wheels. Tady to nevypadá. Ale hlavně teď mi ta mapa odjela úplně někam. No ale jako podívej se, tam jenom je nějaká polňačka taková. Naštěstí to není skládka, ale to jsi mi připomněl pár měsíců zpátky. A my to ještě furt ví, asi. Jo, jel bych ještě kousek. Tady je skládka zakázána, tady to nemůžeme nechat. Pár měsíců zpátky mě normálně nějaký drzoun na Instagramu označil, že Peugeot 306 je popelnice. Stalo se ti tohle? To ne. Umíš couvat? Nevím, jestli uvidím dozadu. Přes tu kameru. No. Nezapomeň na americký úsměv do kamery. Jasně. Zkus schválně někde na kruháči jezdit třeba dokola, víš co, a zrychluj postupně. Jo? Jo, kdy se to utrhne? No tak to srovnáš, že jo? Jo, bude za debila, ty vole, jezdí 10 koleček, Tak co se mu nemyslím stalo? jako ve 8 ráno, ty vole, když všichni jedou do práce. Nechytnem teďko špičku, že bychom to vyzkoušeli. Že by ty dva Peugeoty kroužily a třeba dát si půl hodinku, jako. Myslím, že bych se dřív poblil. Tady víš hovno. Ale tak zase se říká, že když o hovně víš, tak do něj nešlápneš, jo. To je taky důležitý.